V Česku i Británii se teď řeší rozpočet a schodek státního rozpočtu. V Česku už to tak pěkně avizovali, já jsem se to teda taky poslechla, zní to nádherně. Británie čelí taky podobnému problému. Británie, úplně jednoduše řečeno, britská ministryně financí předhodila tenhle týden plán. A víte, co je na tom zajímavé? Ona ho předložila ve Washingtonu. Ano, ve Washingtonu. Ministryně financí jede do Washingtonu a předloží tam fiskální plán, změnu fiskálního plánu Británie, mimochodem, velké změny ohlásila, což Británii trošku zahýbalo trhem, docela to šokovalo, ale neřekla ještě, jakoby, jaké změny, avizovala jenom některé, s tím, že detaily řekne příští týden. A řekla to ve Washingtonu. Fascinující. A ještě než vám řeknu, co krásného řekla, co hodně jako Britů úplně vytočilo, ekonomové jsou z toho mimo, samozřejmě prohubování státního rozpočtu. Ona chce dokonce změnit zákon, změnit pravidla, chce do toho sáhnout, aby si mohla půjčit ještě víc peněz na mandatorní výdaje, aby mohla zadlužit víc zemi, což je vlastně taková jako pojistka. V momentě, kdy to uděláte, tak se vystavujete horšímu ratingu, vyšším úrokům, další spirále prostě do háje. To vám ještě povím zkráceně, bude to už jen nějakých 5-10 minutek maximálně, tak budu končit ten stream, abych to nepřeháněla. Ale jenom vám řeknu ještě ten Washington, to je zajímavé, Británie totiž, prosím vás, shodou okolností, teďko vlastně budeme mít už za týden volby, nebo teda Američani. Představte si Britové, dokážete tohle pochopit. Donald Trump totiž zuří a republikáni obvinili Labour Party britskou, že ovlivňuje americké volby. Britská ministryně tedy financí, jak jsem vám teďko řekla, paní Reeves, tak Rachel, tak ona se vyjela do Washingtonu a nejen ona, ale ještě lidé z Labour Party a pomáhají dělat demokratům americkým kampaň. To nevymyslíte. Ve prospěch samozřejmě Kamaly Harris. Takže a tu dělají tak, že chodí a dělají mítinky, ukazují a vysvětlují Američanům, jak podle britského vzoru stavět obecní byty pro lidi. Dodávám, že v Británii je krize, housing crisis i s obecními byty, ale oni jedou učit do Ameriky, aby pomohli ukázat demokratům nebo jejich voličům, nebo je pomohli přesvědčit, jak to bude skvěle, jak jim Američané, americké čtí demokraté, pokud zvolí Kamalu Harris, tak když ji zvolí, tak jim budou moct postavit obecní byty podle britského vzoru. Britské domky jsou stavěny jednoduše, hodně lidí se na ně stěžuje, ale na druhou stranu jako jsou, dobře, budiš. Nicméně už teď jsou nedostatkové. Oni si sice slíbili, že budou stavět nové, ale zatím toho moc nepostavili. Nebudou na to mít ani moc peněz. A zatím je to spíš takový hodně s otazníkama a má to spoustu problémů. Což podle mě Američani taky musí vědět, snad nejsou tak blbí. A teďko vlastně oni pomáhají jim přesvědčovat prostě případné demokratické voliče, že když budou volit, tak budou mít kde bydlet za regulované, nízoučké nájemné od státu, protože oni tam budou stavět ty domky. Dobře, jako dobrý, je to hezký plán, ať to demokraté dělají, mohou i ukázat případové studie z Británie, ale oni tam jeli lidi z Labour Party z Británie, chápete to? No a samozřejmě teda Donald Trump samozřejmě zuřil a republikáni teda řekli Kieru Starmerovi, což je premiér britský, vůdce Labour Party, že to snad si nedomluvili, že to asi ne. Ale Kier Starmer se dušuje, že to v pořádku, že tím nemyslí nic špatného, že to není proti republikánům, že to je OK, že jim jenom prostě vysvětlí, jak dělat ty byty, konec konců jim by to taky řekli a že to vůbec nemá žádný vliv na jako jeho vztahy, že pořád má Donalda Trumpa rád. Jako to nevymyslíte. Takže prosím vás, asi takhle. Toto se prosím děje. Takže asi tak. Britové tedy pomáhají demokratům v kampani. Prostě zrovna si načasovali, že tam pojedou takhle. A ministryně financí z Británie, prostě do Británie z Washingtonu nám vzkazuje, že bude dělat změny ve fiskálním rozpočtu, že už ví, jak na to. Tak.
Takže prosím vás, co paní chce udělat? Prý chce poslechnout radu od Mezinárodního měnového fondu, který říká, že volné zdroje, které Británie má, by měla investovat do kapitálu. Investování do kapitálu, teď vám řeknu, jak je to vnímáno, si představuje paní z Labour Party tak, že investice, jo? Slovo investice. Když investuju peníze, buď máte podle mě výdaje, anebo investice. Výdaje, náklady a výdaje jsou podle mě jsou peníze, které vy naložíte, ale nevrátí se vám. Jo? Prostě sníte se, najíte se, dobře, neumřete hladem, fajn, budete někde bydlet, koupíte si dům, ale to není investice. Investice je, když koupíte dům, který pronajímáte, vrací se vám peníze. Investice je, když si koupíte, já nevím, třeba nějaké drahé kovy, kde uchováte peníze aspoň, nebo něco na tom vyděláte. Investice je, když dáte peníze do firmy a předpokládáte, že nejen, že vám je vrátí, ale vlastně získáte peníze tím, že se stanete spoluinvestorem, spolumajitelem, takže budete mít vlastně pravidelný zisk, jo? Nebo když koupíte akcie, to je v podstatě stejný princip. To jsou investice. Když někomu půjčíte bezúročnou nenávratnou půjčku, tak je to dotace, anebo dotace, nebo je to prostě dotace. Podle mě buď investujete, anebo dotujete. Z investice vám vrací finance. No a paní Rees teda řekla, si tohle z toho vyložila tak, z Mezinárodního měnového fondu, to je to, co teda poradil Britům, takže investice udělají následovně. Chce udělat dvě opatření, pořád se zaklíná slovy, takovými jako líbivými slovy, chce dělat teda udělat dvě pravidla, a to pravidlo stability, že náklady, které se platí každý den, mandatorní výdaje a další, se musí platit pouze z toho, co se vydělá na daních, nesmí to jít jako do dluhu. To jsem teda zvědala, jak udělají, protože to jsou celá velký. Pak chce investice, to znamená, že investice mi nazývá to, že se dají investice do veřejného sektoru. To znamená, že se postaví nové nemocnice, že se pořeší situace ve školách, že se víc investuje do škol, že se prostě investuje do veřejného sektoru, jo? Že se prostě opraví, řeknu, silnice, všechno možné. Promiňte, opravte mě, jsou to podle mě, no něco jsou z toho mandatorní výdaje, něco jsou z toho, jako, no jsou to jakoby investiční výdaje ve smyslu prostě, že to nejsou ty měkké výdaje, nejsou to ty peníze do těch mandatorních výdajů, ale nejsou to investice ve smyslu, že se vám to vrátí. A ona tvrdí, že to investice jsou, a když ji prostě redaktoři různých médií skrz naskrz už i říkají, ale to přece nejsou investice, to se nevrátí. On říká, ano, to se vrátí v lepší kvalitě života, každá libra bude šetrně investována a vrátí se zpátky, vrátí se zpátky v lepším vzduchu, v čistší energii, kterou budeme mít, budeme více používat umělou inteligenci v technologiích a takovýhle věci prostě na to říká. A strašně jakoby mlží kolem toho, jo. A říká, že vlastně, že chce investovat do veřejného a používá slovo. To je úplně fascinující. To by se měla naučit pětikolka. Ona prostě oznámila, ona řekla, že na tyhle ty investice, takzvané investice do veřejného prostoru, chce dát 50 miliard liber. Ten drobný jako zádrhel je, kde je chce vzít. Teď si ji všichni ptají, kde. Ona řekla, že to řekne příští týden. A oni říkají, že no, vy si je chcete půjčit, že jo. A ona říká, no já vám to řeknu příští týden. A řeknu, a kde byste si je teda jinak vzala? Pokud teda všechny peníze, pokud teda horko těžko, ty mandatorní denní výdaje budete chtít pokrýt z výtěžku daní, no tak to vám jako nezbyde na ty investice, si budete muset půjčit. A ona mlží. No tak jak jinak chce ty peníze získat? Takže evidentně všichni očekávají, že teda bude půjčovat, což znamená, že se zvýší schodek státního rozpočtu britského o dalších 50 miliard, což je v momentě, kdy ona se zároveň dušuje, že chce snižovat ten dluh, dokonce, že chce jako snižovat opravdu dluh, že chce splácet dluh, nebo že chce prostě snižovat k hrubému domácího produktu. Je fakt, že neřekla splácet, že řekla snižovat. A vy můžete snižovat ten poměr hrubého domácího produktu, který je teď 100% k tomu dluhu, vy ho můžete vlastně snižovat jednoduše. Vy ho nemusíte snižovat tak, že ho zaplatíte. Vy ho můžete snížit tak, že vlastně zvýšíte hrubý domácí produkt a tím pádem se vám vlastně automaticky sníží ten dluh. Jo. A nebudete si půjčovat. No ale vlastně, takže tohle, to prosím vás, ona takhle řekla to. A pro ní, ona řekla, že prostě když investuje do veřejných služeb,
Takže se to vrátí, když lidi budou mít lepší životní úroveň, když budou tím pádem líp vydělávat a budou víc utrácet, takže se jim to vrátí na daních a já nevím čím. No a teď se jí ptají ekonomové a už i redaktoři jsou jako ta, říkají, to je ale strašný jako risk, to, co chcete udělat. A ono to vypadá, že chcete teda znova zadlužit ještě víc tu zemi a že chcete podporovat veřejný sektor, ale za peníze budou na něj vydělávat jako lidi pracující lidi z komerčního sektoru. A ona na to v podstatě neodpověděla, vyhla se tomu a zase začala zdůrazňovat, jak se to ale těm pracujícím z toho komerčního sektoru vrátíš, budou mít ty skvělé služby, ty nové nemocnice a jako... No, já jsem fakt zvědavá, kam bude Británie, protože tohle nevypadá vůbec dobře. A už teď to docela jakoby hejblo, zahýbalo trhem po tom, co to prohlásila. Dokonce vyvolalo to takový šok, co řekla, co skázala teda z Washingtonu tohleto, že dokonce jí začali někteří ekonomové přirovnávat Liz Truss, která vlastně s svým představením reformy, který teda ale bylo jakoby daleko lepší, bych řekla, střízlivější, a opravdu to mělo nějaký přesah do toho, že by ta země skutečně investovala nikoli do veřejného sektoru, ale opravdu jako investice, tak ona vlastně, oni přirovnávají k Liz Truss, no, tím, že v podstatě jakoby čekají, že příští týden, až to řekne, takže prostě položí trhy, takže jsem zvědavá. Takže asi takhle jsou na tom jako Britové v tuhle chvíli. Nic moc. Investice je dobrá věc, která se nám vám vrátí, ale záleží, do čeho to dáte, ale investovat do kapitálu v Evropě nevím kde. No, investovat musíte do rozvoje. No a já právě taky jsem nepochopila úplně jako do jakého rozvoje a nikdo moc teda, jo. Ještě potom říkala, jo, a potom řekla, že by chtěla ty peníze získat tak, že bude chtít nějak motivovat zahraniční firmy, aby šly investovat do Británie. Čili ono to vypadá jako, že vlastně si už je vědoma toho, že britské firmy to nezachrání, což teda taky jako je docela blbá message. Což přímo neřeknete, ale vyzní to v kontextu.